U stánku na levnou krásu postávají a smějou se času s cigaretou a s holkou, co nemá kam dít. Skleniček pár a pár strávy, uteče den, jak večerní zprávy. Co to uvnitř mám, neulipí, ale umím, jako brzký je život jak den. Mám strach, že láska skončí, mám strach, že potrvám. Ahoj mami, ja som v telke, pozdravujem ťa. Kam sme sa tu dostali, obaja? Do vlaku. Či myslel si na niečo iné? Či si blázinec? Áno. Takže prajeme vám šťastný nový rok. Však to vypí, ne? Však stačí, ne?